Takže ahojte, vítejte u tohoto videa. V tomto videu mám vlastně novou kočičku. Je vyměněna s Natalí Petruskovou, a bude hrát vo filmech jako v rodince Prstě koček. Tahle ta Čokýs odjede na ščení a najdou novou ségru, takže nějak takhle. A jmenuje se vlastně jak se to jmenovala, počkat. Tahleta Miňa, alebo Mia, nebo jak. By se mi taky dala jméno, anebo by se ještě mohla jmenovat Blackberry. To je čučorětka, nebo tak. Tak se jí bude asi jmenovat radši Blackberry. A bude hrát vo filmu v té rodince prostě. Takže ahoj.